Krásný dobrý den vám všem a vítám vás u nového videa, tentokrát na hru The Sims 2. Asi se ptáte, proč si Miki vůbec točím? No je to z toho důvodu, že mi nedávno jeden můj známý tady tu hru půjčil se strašnou mrťou různých datadisků a rozšíření a dalších nějakých srandovaček kolem toho a já jsem si říkal, že to bude docela sranda natočit. Já jsem The Sims hrál asi 3x v celém svém životě a moc slavně to nedopadlo. Měl jsem jednou takového poměrně úspěšného simíka, jmenoval se Gregor Gregorovič. Všichni ho měli rádi, ale jednou se pokusil pravit pračku, dostal šlehu a chcípl a od té doby jsem na to nešáh. Tak to pojďme napravit. Tak jo, sousedství. Jak si pojmenuje sousedství? Taková holandská placka, to by se mohlo jmenovat... Potkanov. Spontánní jméno. No, říkám Potkanov, ne Vysněná lhota. Šup, šup, šup. Jo, tady jsou ty monstrózně dlouhý načítací obrazovky, co? No, tak to potěž koště. No já to budu asi stříhat tady tohle, protože to se nedá. No, stačí pohrozit a hodit to počkat, tak co to je? The Sims 2 sídla zahrady kolekce. Uf, tak tady jsou všechny ty možné rozšíření, potom jestli bude čas nějak, tak třeba i v dalších dílech, jestli teda nějaký budou, tak se na to může mrknout, to bude záležet na vás, jestli se vám to bude líbit, jestli vás to bude bavit, protože jestli ne, tak to nemá smysl točit, hej? Tak jo, co tady máme? Nějaký Ježišmarja, to je jméno. Nějaký Šmoulovi, no tak co je tady? Na prodej, to je pěkná chatička, tak se nastěhujeme, když tak vedle Šmoulu, no. Vytvoříme si domácnost. Já bych měl v plánu, nebo zrodil se mi v hlavě takový nápad, že bych si založil zkrachovalého šlechtice a jeho věrného sluhu, nebo sluhy. Čup. Tak jo, jméno rodiny, má to být nějaký šlechtic. Tak, příjmení, jak by se... jo. Von Brennensburg. Napsal jsem to správně? Brennensburg, jo. Tak, založíme si barona. Barona z Brennensburgu. Ty jsi žena, ty nemůžeš být baron, můžeš být baronka. Ježiši Kriste, jsi nějaký samuraj. No, jak by se mohl jmenovat? Mohl by se jmenovat třeba Olaf. Olaf von Brennensburg. Barva kůže, asi dobrý, nebo černocha z něho dělat nebudem, to by nedávalo smysl. Tak jo. OK, vůbec nevím, co jsem teďka udělal, dal jsem nějaký tvar hlavy, nebo tady tuhle... Aizan! No, radši tady tuhle hlavu. Má to být teda spíš jako starší muž, jo, než nějaké tady šikovné mladé šlechtic, na to zapomeňte. Zas takovej nejsem. Tak, co to tady máme za různé srandy? Barone, odložte to železo, ne? Já bych chtěl nějaký cylindr, není tady někde. No a proč ne, proč ne? Tak, já se tady nebudu nějak rozpitvávat s tvarama očí a takovýma věcma, mě to stejně většinou nejde a vypadá to pak úplně strašně hroz. Rasputin! Ne, fousy musí mít, je to baron, musí mít fousy. Každodenní oblečení, no tak tady tuhle samurajskou robu ti nenechám. Počkat, ale já jsem chtěl, aby měl trošku pupek. Já jsem tě... No, jo, bude mít pupek. Tak zpátky k výběru hadru. Já jsem chtěl, aby měl nějaký, bude takový pařan, prostě rozmazlený šlechtic. Bude županič! Yes. Počká, společenské hadry. Tak baron bude chodit do společnosti, tak ať mu to trochu sluší. Jo, to by šlo. Spodní prádlo, další županic. On je vyholen. Barone, vyjdete s dobou. Spodní prádlo, baronovi nesmí být koukat kotníky. Budeš mít takový s těma skautskýma symbolkama, tady ty pyžamky. Plavky, no. Říkám, že nesmí být vidět kotníky, barone. Sportovní oblečení, no moc sportovat nebudeš, ale budíš. Tady třeba tady toto a venkovní hadr. Tady budeš mít tady ten estébácký plášť. Tak jo, šestka, aspirace. No tak, aspirace po bohatství, rozhodně.
Bude nepořádný, je to špinavý šlechtic, ale zase hodně společenský. Yes, to je týpek. A líný, líný bude strašlivě, protože má sluhy. Jak naválí. Vážný, hravý, hravý, je to takový veselec. Ale ne, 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 nemůže být jenom hravý, musí být taky trochu mrzutý. Jako správný šlechtic. Tak, Olaf von Brennensburg a ještě preference, co mě vzrušuje. Proč ne, proč ne? OK, whatever, to je jedno stejně. A co mě odrazuje? Upíři. U nás v Prusku se upíru bojíme. Váže se k ním stará lidová historka. Tak a teď sluhu. Jak by se mohl jmenovat, nebo že by měl sluš, no to radši ne. To by mohlo zavádět něčím jiným. No, budeš chlap. A teď nevím, jak ho mám pojmenovat. Jako, jasně, správný sluha se musí jmenovat Igor. Igor, taky budeš trošku přičmoudlej, ale zase musí být štíhlý, protože jsi v kondici. No, proč ne, takovýhle tvar hlavy. Není tady takový ten ponytail, jak to nosí takový ti sluhové, ještě s mašličkou, kdyby byl, tak by to bylo plně skvělý. Počkat. No, no proč ne, to necháme. Nevím, jestli z něho cura chci mít zrska. Zrci nemají duši, jak se říká, což samozřejmě není pravda. Ale, nebo blond. A to je jedno, tak. Ne, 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 budeš hnědovlasý Prus. Fousy, no Fousy bys mohl. Ano. Budeme mít tady ještě nějaký jeden takovej. Ne, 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 tam ten byl myslím lepší. Kej mušketýr, no. Dobře. Každodenní oděv, on musí chodit v obleku, protože prostě majordomus a sluha, jak se kření, z toho nadšenej sakra, že bude celý život poskakovat vedle obézního dětka. A kde jsou ty hadry, kde jsou... No tak to je teda takový trošku Drákula, ale asi nic lepšího nenajdu. Čekat, co je to, ne, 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 nic pořádného tady není, a jako... A těch rozšíření to je úplně strašně moc, jenom vidím, jak to tady, nebo že by měl kilt. Jestli to dokonce kuslo, jak se to načítalo, fuj. Nic labu na to, budeš takhle oblečen. Společenský úbor musíš mít pořádný, ale ne zas tak pořádný jako baron. Ten je úplně totožný jak baron. Jo, budeš mít žlutou kravatu, proč ne? Spodní prádlo, ty se na rozdíl od barona můžeš vystavovat, takže tobě dáme klidně toto. Nikomu to vadí nebude. A... Pyžamo, proč ne toto, plavky, Ježíš Maria, to je serepetíček. Bla bla bla, ne, taky budeš STBák. Vypadá trošku jak gay, no a neumím prostě tvořit si míky, no. Tak, aspirace. Aspirace po popularitě, to těžko, jsi sluha, aspirace po bohatství, to těžko. Po vědomostech, to by mohlo být, no, po romancích, ne? A jo, budeš po vědomostech. Nepořádný, musí být totálně upravený, ale zároveň možná trošku plachý, ne, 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 plachý nemůžeš být. Mrzutý nemůžeš být vůbec. Veselý, no, hravý bys taky neměl být. Tak, jo, to by mohlo být ono. Igor for Brennensburg, potvrdit si mík, a jo, ježíš, ještě ty preference. No, tak vzrušuje mě co, parfém, no, jsi takový navoněný. Lokaj, makeup. A co mě odrazuje? Žebráci. Co je toto? Vyniká v technice. Jak tohle může někoho odrazovat? Roboti. Zombismus. No tak proč ne, no. Jak to, že mám nevyužít... Tyjo, kolik toho? Aha, jeden. On je to tady skryté za FPSkama. No ještě budeš upravenější, tyjo. To je navoněnej frajer. Tak jo, nastavíme jim nějaký ty vztahy, jaký budou mít spolu. Spolubydlící sourozenec, choď. OK, radši spolubydlící. Tady není totiž vztah, pán sluha. Tak jo. Hotovo, jdeme na to. Jak to, že je sluha vepředu? Eureka, co máme? Máme 25 tisíc. 25 tisíc, no kam se ubydlíme? Hele, tak ta chatička se mně líbila předtím. A tady tohle je taková růžová krabice, jdeme do chatičky.
Von Brennensburg, yes! Jako já bych si stejně radši postavil hrad, jo, ale nevím, jestli to tady za prvé jde a za druhé by se mi to nepovedlo. No šupím! Šupím! Ježíš, Maria, já už si vzpomínám, co mi na té hře nesedělo. Už jako to je ten hlavní, to je ta hlavní žába na pramení. No. Na mě tady kření oba dva eury, No. Tak, ty otvrč, vy se nehádejte. Igore! Ano, pane, mám hlad, poraž prase a dej ho nadívat. Obávám se, že prase nemáme, barone, můžu vám udělat makarony s kečupem. No, nejdřív bychom si ten barák ale měli trošku vybavit, nebo alespoň zkontrolovat, jestli má vše potřebné. Tak moment. Režim výstavby, no. Tady je stoleček pro dva spolubydla. Dřez na mytí nádobí, linka, sporák, telefon tady je. Já by, jako ze zkušenosti si tady dám požární hlásíče, protože já s železnou pravidelností vyhořívám. Malířský stojan, to je sice cool, co je ve druhém patře. Chcete mi snad říct, že to nemá druhé patro? A nemá to ani sklep, kde bude Igor bydlet? Počkat, jedna postel, no tak nemůžeš, sluha nemůže sdílet pokoj nebo ložnici se svým pánem, to by samozřejmě nešlo, tak jo. Nákup. Baronovu postel, zatím si nemůžeme dovolit nic moc lepšího, postavíme semhle, tedy založíme kamerlík Igorovi, tak jo, kde to tady je všecko, je nějaké ty postele bych potřeboval, nějakou levnu, nějakou děcko. A on se vyspí na slámě, ale to tady bohužel není. Baron by je zvyklý na postel s nebesy a... No, dostaneš tady tuhle levnou šmejtku. Jo, já potřebuji ty požární hlásiče, jo. Ještě jsem na to nezapomněl, tak jo. Kde to je? Tady jsou tidlifony. Tohle je požární hlásič, ne? Asi jo. Tak si ho dáme semhle. Dobrý. Zatím je to takové chudé, ale potřebujeme televizi a knihovnu, 100%. No, gauč je tady tak, správně. Telinu si dáme, co to je, to nějaká zeď televizní, no tak proč ne? Nejde to posunout tady všecko. Tak, já nevím, jak to mám udělat, sakra. No, třeba takhle, teď si tady, co tam je, počítač budem potřebovat určitě, ale... Ale ten si když tak koupíme až později. Zatím budeme získávat informace z domu. Baron stejně neumí obsluhovat tak složité technologie. Nábytek, příbytek, dobytek, kde to tady je všecko? Ježišmarja, toho je tolik. No, takže kde prosím vás najdu jako knihovnu? Ne, jsou křesla. Doprkený ohrady, já potřebuji knihovnu, já se bez toho zblázním. Ne, musím být. Počkat, tady, třídění podle místnosti, fajn. To, pracovna, obývací pokoj, dekorace, no to těžko, že jo, to asi ani náhodou, elektronika, osvětlení, srandičky, no jasně, mě to nenapadlo, že to bude pod šachovým koníčkem, knihovna, vybavíme si to a časem si prostě to tady vybavím, aby to připomínalo náš původní hrad, odkud nás vyhnala tíživá politická situace a museli jsme emigrovat do této západní země. Tak jo. To by bylo. Záchod máme. Igor bude mít záchod a koupelnu vlastní, protože nebude špinit svojí přítomností pánovu tu koupelnu. Tak, kuchyně, blablabla, koupelna. Děti, nestrašte. Vodovody, no. Hej, bude mít umyvadlo, ačkat hnedka u postele, aby mohl vstávat pěkně za čerstva, mám to správně otočené. Hajzlík bude mít taky, baron vlastně se to ještě musí naučit používat, protože na svém hradě chodil zásadně jenom na nočník. A sprcháč, vanu? Nebude mít vanu, nebo počkej, ty dostaneš baronovu vanu, teda sprcháč, ježišmarja. To bude chaos. Dostaneš a baron dostane novej, z brusu novej sprcháč. Tak jo. Pojďme páchat nějaký zlo. Fajn. Tak ty. Běž. A podávej ke svačině cornflaky. Čaruj.
Barone, ty jdeš objevovat taje západní koupele, nebo co? Jočka, tak já kde uvidím, co mu chybí a co mu nechybí. Já, tady to je, tady to je. Nech jeho toaletu, běž použít vlastní. Klid, barone. A baron bude pěstovat koníčky, bude malovat a tak dále, a tak dále. Ha, vaří, vaří. Sire, svačina se podává. Nemůžu, zrovna sedím na míse. Tak jo, ty si potom běž jíst. Ivane, nebo teda Ivane, Igore, ty potom dej zbytky do ledničky a půjdeš umýt nádobí po svém pánu. Sire, jak se vám líbí nový byt? Co to? Co to probírají? Slyšel jsem něco o syfili, to se mi nelíbí. No tak je tady zatím necháme papkat, já doufám, že nám se Míro... Ježišmarja! Podrž taška! Co mi to přines? Se podrabal v podpaží a... nechává mi tady nějaký svinstvo. Igore, běž se podívat, co to bylo za podivného tvora. To nám na hrad nechodilo. A nechal tam nějaký papír takový čeknout, protože si někdo bude muset najít práci, jenom tady za chvilku chcípneme na nedostatek financí. Alespoň si budou moc povídat a nabíde jim tady ta společenskost, nebo co to je. To trošku zvychlíme, ne, pánové? Žerte, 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 presto, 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 presto. No lento, no lento, ne, no presto, presto, no, no lento. Ježišmarja, tačpedy. Ježiš, kdo to tam je? Hezký den, přijmenuji se Rob Hubley a chtěl bych vás něčím obdarovat. Tato krabice je plná ohromující a chvatných simých divů. To bude bomba! Zasloužíte si je z důvodu, které se tam je možné vyjádřit slovy. Otevřete ji, jestli se odvážíte. Otevřete ji já teď hned. Baron měl ve staré vlasti mnoho nepřátel, co když je to asasín? Barone, je třeba otevřít bednu. Igore, umývej nádobí, prosím tě. Jo, tak je hodnej. Uklidit všechno, všechno to tady pokliď. Ježišmarja, ty seš tele. Nestav to na zemi, do toho šlápne a pořeže si nohu. V krabici od Roda Humbla byl zabalený nový... Ježiš, co to tady furt na mě vyskakuje? Jo, dobrý, máme nový počítač. S tím baron ovládne svět. Ten zebral noviny teďka. Hačne si svoji šlechtickou řití na gauč. Ale my jsme dostali počítač. A kde ho máme, jako? To bude nějak... Počkat. Třídění dle sbírky. Kde máme inventář? Či on ho má... Baron ho má v inventáři, ne? Barone. Jo, on ho má v inventáři. A potřebujeme někam ten počítač plcnout. Tak, stoleček, prosím. Stoleček. Nějaký malý stačí, ale aby zase ten počítač ones. Nebo pracovní stůl. Baron bude po nocích psát svoje memoáry. Jo, tohle vypadá dost nevkusně. To by se mu mohlo líbit. Tak, židlišku. Teďka už nějakou levnou, protože... Nějaký starobylý křeslo tady třeba není, by se k tomu hodilo. No, to je teda trošku jak z Vampire bordelu. No, to by šlo, ale já bych chtěl fakt jako nějaký takový to, víte jaký myslím, takový to dřevěný, vyřizávaný, masivní, no. Postav ten počítač semka. Si půjdeš zahrát amnézii. No. On nemá nic, on nemá co na práci, Igor, počkat. Tak, Igore, na to se vykašli na inventář. Osprchuj se, ne, ty musíš kakat, počkat. Tak, použít, toto zrušit. No, už chtěl jít na kompl, už se chtěl jít flákat, žádné takové. Žádné takové. Barone, co jste našel? Tak, najít si práci. Já bych chtěl podnikat pokud možnost domů. Nebo vlastně baron by teoreticky mohl malovat a prodávat svoje malůvky, ne? Igore, položil jsem tu noviny u klitě, nebo já si ještě půjčím. Igore, ty se zatím běž naučit, jak vařit, protože nebudu celý život žrát... Hele, večerník jsem si v kariéře, věda je volné místo na pozici pokusný králík. No neber to, na to ti teda dlabu. Ty se nauč nic o vaření, protože nebudu žrát celý život špagety se sýrem. V kariéře zločin je... Bude baron zločinec?
By si mohl vypracovat na místo třeba nějakého mafiánského bossa, že? Jasně. Pracuje od kdy? Od 11 do 17, to je super. 196 denně. Baron, jdi do toho. Přijede v 10 hodin, no to bude až zítra, ale... Tak, Baron si našel práci a co si pro dnešek udělal ty? Počkat, jim ale klesá nějak společenské prostředí, tak... Teda společenské, co to kecám. Životní prostředí jim klesá. Že by to tady měl nějak vyzdobit, to se nějakýma těma kytičkama neřeší, nebo tak. Sire, venku čeká divná cigánka. Mám jí poslat pryč? Ano, buď tak hodný. A co když mě uhrane? Počkat, propustit. Já jsem ji nezaměstnal. Počkej, vykašlej se na to chvilku. Co tu dělá Baron? Nevím. Paří nějakého prknaře. A hodně si to užívá. Co to říká? Blí, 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 blí. Jolando, jdi pryč. Nechceme věštit ani leštit. Co to je? Několik návštěvníků. Ne, Baron nepřivítá. Baron nepřijímá žádné návštěvy. Ale žena by tady mohla zůstat. Co to dělá ten chlap? Nečum nad ty mraky. Přivítej tuhle. Tyhle pošli pryč. Protože Baron by se rád... seznámil se ženou. Neb jednou musí založit potomstvo a není špatné začít touto ženou. Tak jo, povídat si. Poklábosíme potom... Něco se ti nelíbí na mý židli? Jo, výborná věc, začít konverzaci se ženou na téma vajíčka na pánvi. Ha, co sem leze? Vypadni. Vyzvat odchodu. Nechceme tady žádné podobní obchodníky. Podobné, podobní, whatever. Jak to, že, Baron, jak to, že si nepovídáte? Pochvástej se trošku, jaký jsi šlechtic. Jakou máš modrou krev. Klíní to jí předveď, půjčíme si nůž. Ne, nikdy jsem nebyl souzen. Nikdy jsem se nedostal k soudu. Svědek vždy záhadně skonal. No a já si myslím, že tohle by jako pro tento jaký úvodní díl stačilo. Mně se to docela pozdává, vypadá to, že to bude docela ulítlý. A pokud se to líbilo i vám, tak mi to napište do komentu. Jestli chcete vidět třeba i další díly a pokud se vám video líbilo, můžete lajkovat, odebírat, třeba i sdílet. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se fajn a čau.